Dělej. Ty vole, tak to tam už měj, ty vole, v té prdeli. Měj, vole, jak asi tak si to vypěhnu za 1 sekundu. Počkej. A co s tím chceš dělat? Zpívat pak, protože budu potřeba hodně čůrat, jo. Já jsem vzpomněla, že to byl Jirka. Hodně strašně začal čurat, ještě na to pil pej. To pomáhá. Ty jsi to byl ty. To je fejšíček. To drží jak taky ty frýrci, ne ten energiák, tak on také drží, co máš ještě už šťávo. No to je kokot. Takový ty frý. Já nepotřebuji čurat, mě to strašně blbě. No tak ti to je jedno, ne, jestli tě blbě nepotřebuješ čurat, to vyjde na stejno. Tak ti bude blbě a budeš potřebovat čurat, to bude... Hej, zpívej s tím, když to bereš mi v hubě, to pití. Počkej, já když bych v mokrý zóně, takže... Dělej, zpívej, když to... Ještě jako písničku mu tam pustíme, ne? A jakou? Casey, ne. To píči, to. Kde je to ještě? To je... Tohle be like you do? No jo, něco pustím, ale co? Vego. Ne, co, kurva? Ty jsi Bigla, jo? No, ale počkej, to můžu najít. Big like you. Ty potřebuješ srát, nebo co? Že on tam ještě ten dlouhý debilní začátek. No to nevadí. To máš ještě tady to předtím a potom se bude. Neboj, to je ono, jenom ono to má chytlet debilní začátek. Já jsem to stáhla prostě s tím a jsem jiná přestala znovu. Jdi dál, jdi poplive. Tak ho můžeš zpívat. Ty tam chodíš ještě, ty vole. Doma, veď to! To baví. Poděla. Já už to nemám. Dělej poslední. Hej kámo, to je sisel. Ne, to není sisel. Dělej ještě jednu. To bolí hlava. Ale poslední. Nebabu, jo, mám vůbec. Já ty to